Ne. Tak takový ten typ, jako nejsem, jako třeba Čuba. Takový ten sošný, velký. Jak Čuba? No ten, jo, ten váš kolega Čuba. Omezený, jo. Omezený Čuba. Tak já si nevybavuju, jak je pěkný Čuba nebo tak, ale no dobře, no tak, že máte přesah, jakože... Vnitřní. Vnitřní. Jo, to jak se říkalo o ošklivých holkách, že mají dobrou povahu, jo? Nebo jak se říká o tlustých ženách, že jsou takové větší. No, ne, ono se říká plnoštíhlý a pak se říká, že je trošku přitěle no. A takový vždycky se hledá ten hodný. No tak tady můžete zdůraznit znova, že to neděláte, ale jinak vy jste tam vlastně v době pandemie dělali to, co jste dělali v divadle, že jo? Mm-hmm. Ano. Ty tři, jak se... Tři tygři. Ano. To jste dělali v divadle? To jsme dělali, to je původně divadelní koncept, takový jako improvizovaný a potom, když se zavřeli všechny divadla, tak jsme začali natáčet. No to jste udělali dobře, jako myslím, že to vlastně... To byla jediná asi taková cesta, jak se zachránit v tom soukromém divadle. No ale že vám to pomohlo a i divadlu taky, určitě, ne? Že to na sebe jako ustalo pozornost, lidem se to líbilo. Ano. Tak o tom divadle teď vědí víc. Jo. Já myslím, že ty tygři nám vlastně v tu dobu paradoxně docela zachránili krk, ale zároveň, když zase hrajeme divadlo, tak máme furt plno třeba. No to je krásný. To je moc hezké, ano. No, tak se mu bude dařit, ale... Komu? No tak, co máš Čubový, Seročko? My z toho moc nemáme. No, Čubový, no. My to děláme tak ale riskoval, vy ne? No, ano. Já ne. Jako, no. Já nejsem omezený. A vy byste na to nešel jako na takovýhle finance? Jako na takovýhle tohle? No. Tak šel bych, ale musel bych mít jako jistotu, že mě nikdo... No ne, jistotu neříkejte. No tak nešel. Já jsem se ptal, jestli byste šel o to. Ne, nikdy. Ne? Ne. No tak tady můžete zdůraznit znova, že to neděláte, ale jinak vy jste tam vlastně v době pandemie dělali to, co jste dělali v divadle, že jo? Mm-hmm. Ano. Ty tři, jak se... Tři tygři. Ano. To jste dělali v divadle? To jsme dělali, to je původně divadelní koncept, takový jako improvizovaný a potom, když se zavřeli všechny divadla, tak jsme začali natáčet. No to jste udělali dobře, jako myslím, že to vlastně... To byla jediná asi taková cesta, jak se zachránit v tom soukromém divadle. No ale že vám to pomohlo a i divadlu taky, určitě, ne? Že to na sebe jako ustalo pozornost, lidem se to líbilo. Ano. Tak o tom divadle teď vědí víc. Jo. Já myslím, že ty tygři nám vlastně v tu dobu paradoxně docela zachránili krk, ale zároveň, když zase hrajeme divadlo, tak máme furt plno třeba. No to je krásný. To je moc hezké, ano. No, tak se mu bude dařit, ale... Komu? No tak, co máš Čubový, Seročko? My z toho moc nemáme. No, Čubový, no. My to děláme tak ale riskoval, vy ne? No, ano. Já no, ne. Jako, no. Já nejsem omezený. A vy byste na to nešel jako na takovýhle finance? Jako na takovýhle tohle? No. Tak šel bych, ale musel bych mít jako jistotu, že mě nikdo... No ne, jistotu neříkejte. No tak já nešel. Já jsem se ptal, jestli byste šel o to. Ne, nikdy. Ne? Ne. No. Ne, ale... A teď jste říkal, že jste si koupil auto dokonce. Ne, jsem, no. No, myslím, že je to teda výborně. Ani ne. No teď jste se vytahoval, že tak máte teď barát. Tak jsem změnil názor. A po příběžku jste zjihnul, no, tak jste se začal bát, že? Jo, ale mělo na je to 120 tisíc, takže nuda. Takové prostě už šunt. Jo, takže byste ho popsal jako trosku. Barák je vlastně vyhořelej, vymlácený a ten přívěšek je bezcenný, takže je to taková hra jenom. Ne, ale mě to zajímalo, protože někdy z toho bývá problém v tom soužití, že jo? Že byste třeba šetřivý, promiňte, on mě někdo volá, to bude Pojde. Asi někdo z banky, ale vy jste takovej spořivý a někdy ta žena proto nemá takovej smysl, znáte to? Pro spoření? No. A někdy zase je to úplně obráceně, tak... Mě jenom zajímalo, jako, jestli v tom nemáte problém, že vy jste takový spořivý, jestli ženě nevadí, že si má kojit do hrnku. Ne, zas tak spořivý asi nejsem, jak ne. Jsem toto, ne. Ona má svoji kratru kreditní? Jo. Má? Já se ptám, se ptáte, kdybych to měl vědět já. Má Nebo vy jste působil, jste se lek? Má svou kreditní kartu, ale tam právě dostávám tu mateřskou, takže. Jo, ona má na svůj účet. Ano. Já myslím, že máte společné. Ne, to ne. Jo, takhle. Čili jeden účet je váš, druhý je její. Ona máte na tu mateřskou. Ano. Čili to má pro zábavu a vy máte ten svůj na to, že z toho dáváte něco. Do hrnečku a zbytek jde na hypotéku, plinky, jídlo, auto, ochrana na zloděje. Prosím vás, ta ochrana, to propakujete, co to tam máte? No, šoky. Jak šoky, jako takovej ten paralyzer, jo? Ne, to je plot, který vás kopne, když mi na něj šáhnete. Tam máte napětí v plotu? Jo. No, to je zakázaný určitě. No ale tam, tak tam ne, asi v Ostravě. Jo takhle, ledaže v Ostravě je to prostě povolený. No ne, musí tam být určitě upozornění, pozor pod napětí. Tak já když půjde se blíž, řeknu pozor, kope to. A nebo ho ráno uklidíte. Nebo no.
No ne, tak to i když máte kameru, tak musí být všude cedule, že tam je kamera, že to je lídaný na to, když tam je proud. A kolik tam pouštíte do toho plotu? Takových 220, jenom jako aby se uvolnil. To je vlastně obrácený koncentrák, co byste tam vytvořil. Kdo se přiblíží, toho to zabije. Ano, v podstatě ano. No, je to tak... blbé, když přijde návštěva, nedá dopředu vědět. Tak ji ráno uklidí. Podívej těch lidí na ty narosky, co jsem... No, ale tak vy jste říkal, že to je někde na kraji Ostravy? Jo. Ano. No a tak vy se chystáte na to, že se tam zvelebíte, jo, že si tam uděláte... Pomaličku už se to tak děje, jako. No, ale jako, že si tam děláte bazén. Bazeneček Česku, bych chtěl, no. V Česku mají všichni bazén, kromě mě. Tak já... Máme nejvíc bazénů v Evropě, to víte? Ne. No? Máme je nejlevnější, nebo proč? Ne, to ne. Prostě chceme, nemáme moře, nebo co? Máme nejvíc bazénů v Evropě. No, tak já nemám ještě bazén, mám nafukovací pro malou, jenom takový s tou skluzavkou. No. Ne, ale to já jenom zmiňuji, že to je jako velmi silný trend v Česku, bazén. Takže bazén, nějakou skalku nebo... No chtěl bych tam, no jako skalu. A vy jste žil v Javorníku nebo kde? Ano. Tak máte něco, co byste si tam chtěl přenést, jako že jste žil... Z Javorníku, jako no, něco, co ne, tam... No, ne, co jste si navyk v Javorníku, třeba, že chcete mít na zahradě. No, je tam, mám takový návyk, ale to mám z dětství, u nás byly pravidelné zabíjačky. To jsme... skončilo úplně, to je zakázaný, myslím už. No, tak v tom případě nemám nic, co bych si jako... Tak to mi úplně tady jako všechno... To vám ale nahradí ten plot elektrický si způsob. V podstatě, jo. Prosím vás, a také, když jste v Praze, že jo, tak v rámci práce cestujete a když jste třeba v Praze, ano. Tak jak to tady snášíte? No. A tak vy jste studoval v Brně? V Ostravě. V Ostravě konzervatoř. V Praze to snáším, já už jsem si zvykl jakoby na něco tady. Tady? To, no. Tady je takový bordel trošku, že jo? Je tady hodně lidí na mě. Je, no. No, a tak divně mluví. Jo. Někdy jenom. Máte pocit tak dlouze, jakože. No, nebo rusky třeba. Jo. Záleží, kde se pohybujete tak. Já jedu hodně Václavák teď. Václava. To je to jediné, co znám v Praze pořádně. No tak tam je hodně jako zahraničních. Ano. Takových pracovníků, se dá říct. Ale když tady bydlíte někde, tak si vezmete nějaký hotel. Hotel většinou, ano. Taky na Václaváku? Taky třeba, Jo. Tohle to tam trošku večer nebezpečný, nevím, jestli to víte. Vím, já tam teď jsem byl v takovém hotelu na Václaváku a tam je balkonek a to je taková vždycky, kolem jedné ráno je to pro mě takové kino oko v podstatě. Jo, to... Bitky, tak je z hotelu na to koukat, to je docela. Jo, láska, rozvrácená láska. Tam je dobrý, to si všimněte, vy to budete znát, tak je činoherní klub. Ano. Tak hned vedle je bordel. Ano, všiml jsem si. Ano. Tam stačí malá chyba a úplně jiný divadlo. No, ale Ostrava vzkvétá. Já myslím a doufám, že ano. Že jo? Tak se tam cítíte dobře? Velmi doma. No, ne, to já chápu. No a co se můžeme těšit, že budeme teď od Štěpána Kozuba vidět novýho? Tak teď asi v nejbližší době, nebo co je tak nejaktuálnější, je náš film, který jsme udělali právě s uskupením Tři tygři. Jo. Ten film se jmenuje Jackpot, půjde do kin. V květnu, tuším, jestli to neříkám blbě, no, myslím, že ano. Jako vy máte problém s měsícema, nebo co? Ne. Že jste říkal v květnu? Myslím, já si jako myslím, termín, že? Ne, tady je můj agenda, já musím, když nevím, tak mluvím potišejc trochu. Ano, to je správný. Tak, že tuším, že to je květen a... No takhle já jsem mluvil v němčině. Machen. No. Tak to je takové. Jako, že jsem, dělal jsem, že mám logopedický vady asi 3 na 1. A že mi je rozumět poslední sloveso třeba. Ale tak ten film, jo. Ano, a teď takové, jako co je pro mě takové podstatné, je to, že od března jedu stand-up tour. Jo, stand-up, ano. Ano, a budu tady u vás v Praze. Jo, ano, no to je ano. Krásný. Ano. A kolik toho pojedete? 13. Pane, jo. Ale vy už jste to dělal, ne? Stand-up. Já to tak dělám na těch Tygrech vlastně občas a pak jsem zjistil, že bych mohl jezdit i sám klidně. Jo. A nevadí vám to, být tam sám? Naopak. Jo? Zase jsme u prachu, nedělí se člověk, že? Pak nejsou všichni lidi jako vy, že jo? No ale hodně. Hodně, jo, ale je tam smutno, když je tam člověk sám. Tak tam budou lidi, jako. No já vím, ale tak to je krásný, jsou lidi, tak je všechno, to ano. Víme. Ale když je kolega nebo někdo, tak je to dobrý. No. Nebo to může kazit, jako. Jo, tak vy jste takovýhle... Nejsem, ne.
No jste, když tady... tak říkám, že nejsem. Jak budete sám tam, no dobře, ale tak jak si jezděte sám, kde potřebujete, ale no, tak stand-up se dělá sám. Ano, tak ano, pravda. Ano. Tak to je taková disciplína. A co Divadlo Mír? Divadlo Mír teď hrajeme každý večer skoro, každý večer, představení už ani den, vlastně tady s pražskou herečkou, teď už ostravskou částečně, Kristýnou Lajchtovou. Jo, no to známe. Tak tam hrajeme spolu takové představení, tam hrajeme manželský pár a je to vlastně příběh o tom, jak já se jí potřebuji jako manžel zbavit. A no tak to je komedie, ne? To je úplně komedie, no. Mhm. Taková třeskuta. A pak už se o nich nikdo nikdy nedozví, ale on teďko tam měl bagr a dělal tam ohromnou jámu, protože potřebuje velký septik. No a teďko dál ještě, co tam máme? No tohle, tak to je taky zajímavý. Jo, to byla tanečnice Marty, nebo pořád je, jo, akorát nevím, jestli ještě tančí. A to teda byla ložnice ne její, ale zase od kamaráda, rodiče od něho byli na dovolené, on říkal, u nás by se to dalo fotit. Já jsem chtěla, pro mě je důležité vždycky ten interiér. Ten interiér, aby to bylo to místo, který patří k tomu. No, nebo aby to prostě bylo něčím jako výtvarně zajímavé, jo, tady je fakt zrovna takový kontrast, jo, těch dvou světů, kdy prostě ona je ta pin-up tanečnice a tady v tomhle prostředí té spořádané rodiny, jo, jako... No. To no. Je tak, jo. A počkejte. Taky se mi to líbí, děkuju. Jo. Počkejte, to je nějaký poučení, nebo co, tam nejsou fotky? Víte ne, co, to je tohle obsah. Je jenom pro, ano, pro ten, tady jako... tady jsou fotky a ano, tady je popisek. Jako. Anglické texty, aha, aby prostě lidi i ve světě si to mohli... Ano, ano, ale já jsem koukal, vy jste vydala tu cenu, jste dostala za knížku? Intimita. Intimita, jo. A to bylo s Bárou Baronovou. A bylo to o 6 pohledech na intimitu skrze právě příběhy žen, 6 různých žen. A vy učíte fotografii? Ano, učím. V Ostravě? V Opavě. V Opavě. Uh-huh. Ale vy jste žila v Německu, jsem koukal, nebo co? Ano, chvíli jsem žila v Německu. Jo. A jak to? Protože jsem v 18. odešla jako jedna z prvních do Německa dělat oper, Mädchen. Aha. A vlastně jsem se tam zamilovala, aha, tak jsem tam pak zůstala a manžel mě podporoval v tom focení, takže já jsem začala dálkově studovat v Opavě, Slezskou univerzitu, kde vlastně teďka učím na Institutu tvůrčí fotografie. No ale bohužel jsem se tam zamilovala do spolužáka tady, Petra. A vy kam přijede tam? No, jako mám to s těma emocema fakt náročné, no. Jo. No ne, tak nikam proto nejezděte kniha, už teď. Proto ta kniha, ne, já... Zůstaňte v Opavě. Teda. No. A Opava je krásná. Ano, jo. Jste váhala nebo co? Jo, protože jako mně přijde, že tam, kde žiju, je to hezčí, Malenovice. Kousek teda, aha, od Friedlandu, tam jsou hory, tak mě je bližší ta příroda. No, vy jste v přírodě ráda. Mm-hmm, jo. No jako Štěpán, ten se tam stěhuje taky. Taky na pole, to se mi ale... líbí. Jo. Prosím vás, a dneska, když učíte focení, tak dneska je to přece úplně jiný příběh. Všichni fotí všude pořád. No, jo. Víte to s těma mobilama, že jo? A určitě. Pak to upravují, všichni dělají photoshopy, ano, a tak dále. Tak jak se změnilo to učení? No, jako změnilo se určitě diametrálně. No ale... ne, že to je o to těžší něco těm lidem říkat. Když dneska všichni fotí všechno, teď oni ovládají ty technologie, teď máte to poslední vyndat tu osobu z té fotky, remove. Mm-hmm. Znáte to? Ne, to je nějaká funkce ve Photoshopu? Ne, ve Photoshopu, to máte v mobilu, tam si vyfotíte, takhle dva, pak řeknete tu paní vyndej a on ní vyndá. To je skvělé, no, vidíte no. To. A teď to nějak nefunguje, prej, mají s tím nějaký... Víte o tom, Štěpáne? Ne, nevyndával jsem ještě, ne. No. Ne, ale to je... se bude hodit časem. No, vyndávat sebe. Ne, ale že když jako to jde těmahle, nebo máte tu... Ty technologie se mění, jasně, ale myslím si, že princip, podstata je pořád stejná, že prostě ty dobré fotky jako musí ve vás nějak zarezonovat a musí vás oslovit, takže no to jo, to je musí pravda. Mít smysl ty fotky. Jedno, no ne, čím je vyfotíte. To je pravda, no ale tak dřív byla doba, kdy jenom někdo fotil a měl, jasně, na to foťák. A dneska je to lepší, protože může kdokoliv. Ano, a tím pádem prostě se může vygenerovat spoustu věcí, aniž by ty lidi dělali školy, že? Takže, no, jo, tady je něco, co to je. To je moje první knížka, když mi bylo 14 let, jsem měla Bobka.
Jste měla bobka? To byl křeček. Jo, takhle, já myslel, že jste měla strach jako. Ne, ne, to byl křeček a prostě on mi umřel v 16 měsících. Normálně se dožívají 4 let. A já jsem prostě strašně byla z toho smutná. Udělala jsem mu knihu s rodokmenem. A tam jsem napsala přesně, že klec stála 156 korun nebo kolik. Jo. No počkejte, ale po kolika letech jste si na něj vzpomněla, na křečka? No, 135 korun 135 korun. No ne, já jsem to dělala v té době, jak umřel. Tehdy? No ano. No to je z té doby. A vy jste měla takovýhle písmo? Jste měla tak dospělý písmo, tak já nepíšu do dneška. Průměrný. A nečtěte si to, ten obsah není tak hluboký, jako to... No, ale měla jste takovýhle krásný... Líbí se vám to. Krásný písmo. Tak. Bobeček pobývá. Já měl taky křečka jenom jeden den. No, protože on rozkousal kus perského koberce, to byl jediný koberec, co my jsme měli. Tak musel jít z domu. A nebo umřel. Ten návrh byl buď já, nebo on. Jo, já jsem byl názoru, že spíš on, tak... Že nebyl to vztah. Asi jste k němu ještě neměl. No já nevím, neměl. Co dělal, jako byl tam jeden den a už kousal kobere a viděl, že máme jedinej ze 37. roku a on blb to vyhryzal. No a já neměl na obhajobu nic, no tak jsme se šli projít spolu, ale... A vy to máte tak. Zemřel 2. října, pátek 87, dožil se 16 měsíců. A teď tady jste se rozplakala, takže jste dala špatně datum. Ano, jo? A tady čtěte Bobek. Bobek 2. Jo, hned jsem si pořídila 2. Prosím vás, ne 2. A prostě, jak ten dopad? O tom nemení knížka. Ne, je tam fotka, on byl dlouhosrstý. Ten první byl krátkosrstý a ten dlouhý. No to není důvod, proč o druhým tady není nic nikdy. Počkejte, já vám to ukážu. Jestli vás to teda zajímá, jo. Jo. Dívejte, tady je ten první, aha. Tady hnedka. Dívejte, to je první vlastně moje fashion fotka, protože tam jsou dvě barbiny. Ukážu, aby to viděli taky, tam jsou dvě barbiny, na které jsem ušila oblečení a pak jsem toho Bobka ustylizovala mezi ty barbiny, ať je jako... A nedeprimoval, mě i za ten den trošku deprimoval, jak si to furt dával do těch držky, do těch stran. Ale... Já jsem hned měl pocit, že taky bych si měl dávat věci k sobě, nebo to. Neměla jsem z toho? Tak... Mně se to líbilo, mě to fascinovalo, jak to vyrostlo prostě. No. A bylo to nesouměrné, že? Nejdřív tady... No ale všechno, co viděl, jo, tak si tam narval, já jsem začal taky dávat věci k sobě za chvíli. Měl jsem z toho takový panický pocit trošku. Jo, a co to máte? To mám na sobě takovou čepici, která slouží pro EEG. Pro EEG? Mm-hmm. To je měření nějaký hlavy? Ano, ano. Aha. Co vám bylo? Podařilo se mi... Ale to vaše je taky zajímavé, protože vlastně to není jenom focení, je to také spojené. Třeba vy jste říkala, že jste měla krizi středního věku? Už je to pryč, už mi bude 50, už to odeznilo. No, to odezní. No. To jsem vám chtěl říct právě. To všechno odezní. Ale u chlapů to bývá horší. Jo? Jo. Já myslím, že chlapy to vůbec nemají. To byste se divil. Jo, jo. Krizi středního věku. Jo. A i co se týče traumat, tak jsem zjistila, protože jako já jsem to vnímala, že ta moje tvorba je cesta jako terapie a ano. Řeším si nějaké ty traumata. A zjistila jsem, že muži to mají ještě mnohem horší, když mají nějaké trauma, tak aby s ním vyšli ven, protože vlastně... No to je možný, protože muž nerad někdy vychází ven. To je pravda. No já, s tím traumatem, protože by najednou jako se snížila jeho hodnota. On musí být jako ten silný a nesmí přiznat, že má prostě nějaké trauma. Takže no dobře, to je to horší. Jo? Dobře, ale co je to trauma, že kvůli tomu nechce ven třeba? Že zima nebo co? Ne, ty traumata jsou různé. Jako ten Ivan Rektor se zabývá tím právě třeba ti první, druhá generace lidí potom, potomků přeživších holokaust. Jsem já třeba. Já vím, proto to říkám. Já jsem sem dneska sotva došel, ale to já si ho budu muset pozvat. No, no ten je úžasný, protože on vám řekne, že tam fakt opravdu ten výzkum ukazuje, že tam jsou změny fyzické. To já fyziognomické. No jsou tam prostě jako jasné změny na mozku, že se to dědí. Tak já nevím, jestli to víte. Čili vlastně já si ho sem pozvu a on mi řekne, čím jsem jako poškozený. Takhle si myslím, že ne. Že ne, že jako on mluví, ten Ivan Rektor, teda ten na vás udělal dojem, no velmi, ne. Protože vlastně... Vy jste s ním mluvila naposled s rektorem? Ne, já vím, je tady manžela, tak manžel to chápe, tak rektor je veličina. Že? Ne.
On se jmenuje jako ještě tak rektor, že se jmenuje rektor, ale on není rektor. Já jsem to nemyslel, že je povoláním rektor. Ne. Já to bral, že se jmenuje rektor. Pan rektor je to. A když jste mluvila s panem rektorem? Jste mi skočil z řeči, já jsem vám chtěla něco říct. Já vím, ale to nebylo tak důležité, jako to, když jste mluvila. Ne, on vy si totiž voláte během týdne s panem? Ne, on je vytížený, on nemá čas. Nemá takové čas, věci. Ale ne, večerně, když si chvilku najde, ne? Ne. A on má úžasnou ženu, Ivanu Rektorovou. Ne, to určitě, to je sympatická moc. Ne, to je bezva. No ale tak s kým si o tom mluvit nebo popovídat, než s panem rektorem, který o tom ví nejvíc, že jo? A taky jste s ním spolupracovala, že jo? Já jsem byla součást toho výzkumu. Vy jste byla součástí výzkumu? Ano, pana ano, já jsem byla ta skupina. A jak dlouho vás studoval? Jak dlouho? Tam on má tým lidí. On má, no a dobře, tým, a jak dlouho jste byla v tom týmu tam? No to bylo, já nevím, celé odpoledne, dopoledne, odpoledne. Manžel byl se mnou. Netajte, jsem svědky, mluvte se mnou. Manžel byl celou dobu se mnou. Jo. Při vědomí. Ne, je to zajímavý. A určitě to pro mnoho lidí bude něčím objevný, to je vaše. Doufám, že se vám to bude líbit, to je pro vás. Já nevím, jestli to, tak tohle to. Nebo to někomu můžete dát, někoho, kdo mluví anglicky a tohle. No ne, že bych mu dával ty popisky, jako to ne, ale tadyhle, tak mě zajímá, jak jsem vám řekl, ta polyamorie, na to si zavolám toho rektora asi, ne? Určitě, ne, na polyamorii Magdalenu Šipku, Ivana a rektora na přenos traumatu. Na přenos traumatu. Mm. A oni jsou to různý druhy těch slepic, v tom se vyznáte? Tak ono jako to je trošku vlastně jako jedno plemeno, akorát je prostě nějakým způsobem skřížený a tím pádem mají potom jako jiný barvy, ale jinak to není. No oni to lidi je nazývají vždycky takový výraz. No tak třeba ta kropenatá, tak to je vlastně to nějaký kříženec plimutky. Plimutky třeba, no. A nebo ještě jsou jiný, oni to vždycky pak říkají, tohle jsou ty jsou. Leghornky třeba. Jak se říká? Leghornky, no. A oni pak se dohadujou, který Green list. Shell, to snaží, no. Zelený vajíčka. Green shell, jo. Dark shell, to dark zase shell, aha. Jakoby hnědý. A oni se pak dohadujou, který líp snášej, nebo tak. No a kolik vám teda snese vajec? Tak jedno denně? Tak my už to teďka nepočítáme, ale jo. Jinak to vychází tak jakože za ten týden, když máte 5 slepic, tak vám jako většinou 4 z 5 snesou. 4 z 5. Vy máte 5 slepic? Teďkon už ne, no. Jak to? Ptačí mor, jo? Ne, naštěstí. Naštěstí ne, ale o jednu jsme bohužel přišli. Co se stalo, byla hostina nebo co? Ne. My jsme měli jako prvních 5 slepiček, který jsme měli, tohle nejsou oni, tohle už pokvokávají, chtějí ven. Tohle je druhá várka, tak ty nám bohužel odnesla všechny liška. Liška. No to s liškou je to těžký. Je, no. A tyhle tý poslední se co stalo? A tý poslední asi nejspíš se jí zaseklo vajíčko ve vejcovodu a prostě to nedala, no. To se nedá nějak a léčit. A dravec nic zatím, žádný se neobjevil? My máme stromy, jakoby, takže to je většinou ochrana proti těm dravcům, ale samozřejmě liška nebo kuna, tak ty kdykoliv. Tam není šance. No, ale dneska, jak pršilo, tak jako úplně nebyly, no. Zmokly. Byly i trošku od bahna. Od bahna byly. No oni hlavně teda bahno vytvořejí všude, kde jsou. No to je problém, to máte pravdu. No to je problém. No a co s tím děláte, když to všude s dupou oni? Tak my se je snažíme jako vypouštět z toho výběhu, protože jako ač jinak mají jakkoliv velký, tak si ho samozřejmě jako s dupou. Pojď sem. Ona mi rozumí. Buďte na ně, prosím vás. Já ji jenom ukazuju. Řekne, oni na takovýhle zacházení nejsou zvyklí. Já bych mohl ukázat, co bych jí mohl udělat. Já jí takhle ukázal tamdi. No a už mám rozvázaný už boty, hele. Já bych jí mohl jako udělat jiný z toho, čo. No. Tak já vám to nechám. Tamhle tam opravdu sedí a žene, to je neuvěřit. No ta je spovykaná teda vrcholně už. A tahle hledá, jako ještě si tady nebude něco. Není ještě asi úplně jistá. Je to hodně neuvěřitelný. No a prosím vás, vy jste na ten projekt, že jste si pořídili 5 slepic, přišli s tím, že aby se nějak využil ten pozemek na tu dobu, než... To je taková akorátní, podle mě, jako akorátní počet na tu jako rodinu, na ten, že to... Jako... Na tu plochu toho pozemku? I to si myslím, no třeba. Zase mají jako nějaký jiný vlastnosti, jo, že právě třeba slepice jsou jako dokonalejší než pes v tom, že jako vidí třeba barvy. Jo, nebo vidějí barvy. Ona je teda v tom jako taková, že jo, polemika, jestli teda pes vidí barvy nebo ne, no, ale... A jak vy víte, že oni vidějí barvy?
tak nějakým způsobem jsme to zkoušeli, jo. No. A dobře jak... vidějí červenou třeba. Třeba takhle. To není barva, to je slunce. Já myslím tu košili, co máte, že je červená. No. No. Ne, dobře, ale jako to se přece nedá zjistit. No tady dělají bordel teda. Tohle by pes v životě pozor, neudělal. Pozor, ale na to jsme upozorňovali. Ne, já vím, že jo, já jenom na to koukám, to se bude uklízet. Já tady byla taky obava, že rozbijou ty talíře, jo, tak to si myslím, že jako, že jsou naučený, že to zvládnou. Jo. Ne, tam je výborný, že vlastně u té slepice si lze říkat, že rozpoznají barvy a vy jste na to dělali nějaký pokusy, že jste jim ukázali různý barvy a jak oni vám dali najevo, že vědí, která je která? No, že když tu slepici naučíte jako na jednu barvu, třeba, že ta barva znamená zrní, jo, tak potom ukazují na tu barvu. A to děláte s nima někdy? Mm-hmm. Jo. Na tom je vlastně jako, to je trošku takový jako, tam říct podvod nebo trik, jo, že... Co jste měl říkat? Že jako, my jsme to vlastně začali dělat na základě toho, že já jsem měl nějaký video nějakého Španěla, který učil vlastně jako slepice rozpoznat španělskou jako vlajku, jo. Ale vlastně potom, když jsem se koukal na ty jeho videa, tak tam z toho bylo jako patrný, že on neučil na žlutou barvu. Aha. Jo, a mezi těma vlajkama jediná španělská měla žlutou barvu. A ona ta slepice šla k té vlajce potom? Jo, přesně, jako že ona schopná... A když dáte tak vlajky a na ní nasypete zrní na španělskou, tam pojede taky. Jo, takhle se to může jakoby učit, aha, že jo, no. Ta slepice. A kolik let jim chcete věnovat v tom učení? My právě se na to chystáme, protože my je máme docela krátce tyhle. No ne, že byste třeba 5 let učili a pak jako zjistili třeba, že ty výsledky nejsou podle očekávání. Ty třeba není schopná násobit ani náhodou. To ale ani já ne, někdy. No ne, ale... Ale jsou takový třeba pokusy, že se vlastně jakoby slepeci ukazuje normální hrací koska a ona vlastně jakoby zaťuká na tu kosku tolikrát, kolik je tam těch puntíků. No. No a to je náhoda, ne? Je to prostě naučená věc, no, jako cokoliv jinýho, ale prostě no ne, je to evidentní, to jste viděl? Že... To jste viděl na videu? Jo, na videu. No. No na videu je to možný, ale jinak asi ne. To bych chtěl vidět, jak přesně ťuká 6x, 6x, 2x, 2x. Jo, ale samozřejmě, učí se to od jedničky, že jo? No to je jasný, no. No ale nevěřím tomu, že slepice se to naučí. Já totiž nemám takový... I tady se chovají tak nezřízeně. Oni mají takový trhaný pohyby. No oni mají trhaný, no, oni mají takový a oni teda žerou všechno, že jo? No, všechno úplně ne. No normální slepice, jo? On je takový jako podle mě taková trošku, jak tam říct, ne fáma, ale hodně lidí si myslí, že jako slepice jedí jako namočený pečivo nebo sušený pečivo a tak. Nám třeba jako hodně lidi právě jako to pečivo nosej, jo. Nebo jim ho tam házejí za plot, protože my to máme vlastně jako uprostřed vesnice. Aha. A to není třeba úplně ideální, jako když prostě tu slepici futrujete celý dny jako jenom pečivem, je to úplně stejné jako u člověka, taky to není úplně jako ideální, když jde jenom rohlíky. A co teda je potřeba jim dát ještě? Jako hrozně důležitý jsou ty samozřejmě ty jako různý celozrný obiloviny. Jo, celozrný a takhle, jo. Oni jsou alergický na lepek, jo? Ne, to si myslím, že ne. Jako takhle, slepice jsou super. Mně třeba přijdou super, že jakoby dávají teda ty vajíčka, my se jim za to snažíme dělat nějaký jako hezčí život. Ano. A zároveň, co mě teda osobně hrozně baví, že furt člověk má samozřejmě nějaký jako zbytky v lednici, nebo když vaří, tak mu něco zbyde. Takže to můžete dát slepičkám. Takže to můžu dát slepičkám, nebo takový to, že se vám stane, že ale máte... Ale tak teď se budou rvát. Ne, ne, ne. No ona trošku Jolanda šikanuje, Carmen. Tam je krize. A teďka no, už ale... přišlo na řadu Kytka, no. Jo, takhle. Pane, nežer to. To jste ještě nestihli naučit, že vázičky se nežerou. No ale, ne, takže, ale vy jich máte 5. Ale poslechla, viděl jste? No to si namlouváte. Ale vy jich máte 5, ne? No 5 jsme jich měli. Měli, no tak 4. Ne, ono je to takový, že to... už to začíná. Ne, nás se vždycky člověk ptá jako klasický jako
nejblbější dotaz, kolik máme slepic, jo? A ano. My vlastně jako ten náš Instagram se jmenuje 5 slepic, takže jako z toho si je člověk podle mě... Ano, to by člověk řekl, že jich budete mít kolem 5. No. Takže jako a vy máte to překvapení, že jsou jenom 4. Takže jsme se tomu vždycky smáli, ale teďka jich máme míň. No. Teď jich máte míň, protože tam byla prostě liška. Ale doplníme určitě. Tady byla ta nemoc. Kolika vaječná, nebo jak to nazvat? Bohužel, no. Ale tak... To je to nejlepší, nebo to je dneska to důležitý. Tady máme takovýhle zprávy, prosím vás. Dnes ráno cestující v bratislavské městské hromadné dopravě zachytili tuhle trojici divočáků na zastávce La Franconi. Se líbí název té zastávky La Franconi a tam jdou tyhle ty tři divoký prasata, jako by tam bydleli. Na druhou stranu, tak holčice je rok a půl nebo kolik? Ano, ano. Jo, tak to paní je na mateřský ještě. Ano, ano. No, u nás ta mateřská asi 20 let nebo kolik, že? Může být, vy to můžete rozpočítat? No. A když to je třeba 20 let, tak berete měsíčně třeba, nevím kolik, 120 korun. A je vidět, že v tom... Ale je vidět, že v tomhle se vyznáte v těle. Co se týče prachu, tak jsem jako... Mám to podchycené. Jo? No. A vy jste takový spořivej typ? Myslím si, že jo. Jo? Hmm? Nemyslím, tak řekněte, že jo. Jsem hodně. Jo. To je jiný kafe. Uhum. Čili vy, když něco zbyde, tak hned šup s tím někam to do hrnečku, uklidit. Ale to je hrneček, o kterém moje žena neví. A do hrnečku taky. Takový polohrnek. Bacha na ty hrnky. Jako proč? No tak, když vás někdo vykrade a vezme ty hrnky. Mám plynovou pistoli, jsem si koupil teď. Já vím, to už se pak můžete zastřelit. No ne, tak jako ta ochrana v tom bytě, bydlíte bezpečně? Bydlíme v domě. Jo. No. Mám hypotéku. A mě to nevadí. A na 32 let. A dali mi. Já vím, to člověk bere s tím, že si v duchu říká, jsem zvědavý, jestli vám to budu moc vůbec splácet. Ano. Já jsem koupil dům v domě, na takovém poli, u pole, v domění, že to je nejbezpečnější, co v Ostravě můžu udělat. Ano. A pak v průběhu toho roku, co tam jsme žili, pomalu vykrádali všechny ostatní baráky v našem okolí a tak teď jsem si zařídil u plotu takové elektrické napětí, že když mi bude chtít někdo vzít něco, tak mu hned dám 3 šoky. Vy máte takový elektrického pasáčka, no za to vás zavřou potom. Takže mě někdo vykrade, já se půjdu bručet ještě, já? No. No, protože oni řeknou, že to je nepřiměřená ochrana před tím zlodějem. Vy se máte pokusit o tomu zloději rozmluvit. Což vy byste asi uměl. Tak já bych ho, zkusil, abych ho nějak uplatil, ale to nedává smysl, že? Ne, ale to vám vysvětlí pak soudce, že jste použil nepřiměřenou. A elektrickým proudem, elektrický pasáček, to je nadobytek, to už dneska je nelidský úplně, takže s tím jako neprojde. Ale to, že vykradali všechny, vás zatím nevykradli? Ne. Ne, tak to čekáš, to naplníte asi. Asi jo, no. Jsme si oni viděli, auto, že to je nový, no, že? No, je to asi, no, ale ten barák není novej. Ne, ale že jste tam nový, jo, tak oni čekají, že se zařídí, ten tam nebudou na dvakrát, jo. Vezmou kredenc nebo co s tím, ale počkáš, si tam dáte ty brejle a tadyhle ten přívěšek, co máte z pouti a pak si to teprve vezmou. Tak jako tohle je, to je právě cigánské zlato, toto. Tohle jo. Ano. To jste řekl chytře teďko. To je ale... Abyste se pak nedivil takový lidový restituci, která z toho propukne, si proto někdo přijde zpátky. Tak neupozorňujte na to. No, já na to neupozorňuji, tak vy se tady vytahujete s tím, že máte cikánský zlato a... Kvůli babičky jenom. Tady koukám pohledem vědy o lásce. No mě zajímalo, protože ta láska, všichni si říkáme, že je to otázka jako srdce, symbol, že no, lásky, ale vlastně... Já jsem došla k nějakému názoru, že samozřejmě nejvíc ten mozek, ale chtěla jsem ho vidět, ten mozek, chtěla jsem... Vidět to v tom EEG, jestli se... No, chtěla jsem ho potom vidět i fyzicky a tím ta kniha končí, že jsem opravdu skončila na té patologii a viděla ten mozek. Já jsem věděla, nebo já jsem myslíte tušila... Myslíte si na patologii podívat na ano, mozek? Ano, já jsem tušila, že prostě když uvidím ten mozek, že spoustu věcí mi docvakne. No. Protože vlastně i ti vědci mi to potvrdili, že oni řekli, když posílíte racionálno, tak utlumíte emoce. No. No a takže já jsem prostě sbírala veškeré informace racionální. Mám tam třeba stať od jako neuroložky americké Helen Fisher, která zkoumá mozek ve stavu zamilovanosti, co se v něm děje. A co se děje v mozku, když ty lidi třeba dostanou zrovna kopačky. No dobře, a jenom tak srčně zamilovanost? No, jako, co se děje? A kopačky? No strašné. Opravdu? Jo, prostě pro ty lidi
Je to jako třeba i... Ona tam zmiňuje právě výzkum, kde oni říkají, já bych umřel pro lásku, já bych prostě, co bych za to dal, aby ten... No dobře, na tom EEG se to ukazuje nějak? Nebo no ne, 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 tady ne. Zrovna u toho EEG, to je vyloženě, když jsem tam přišla a viděla jsem všechny ty jejich měřící přístroje, které mě fascinovaly, protože jsem si říkala, to je úplně jiný svět. Ale pak jsem se dobrala do magnetické rezonance, takže jsem vjela do tunelu a tam, tady z toho mám udělaný takový vtipný komiks, protože aha, oni nejdřív museli vlastně zkoumat, ale to bylo taky v rámci teda, jak se podepisuje trauma na mozku. Vlastně dostala jsem se k Ivanu Rektorovi z brněnského SciTechu, myslím, že se to čte SciTech, tak on je neurolog a vlastně... No prosím vás, co se zjistilo? Jako, myslíte ten Ivan Rektor, nebo... Ne, ne. To, co vy jste podnikla? Co jsem zjistila já všechno? No. Zamilovanost, že mozek hoří, ano, kopačky, ano, to hoří stejně, ale asi druhá půlka, ne? No to je prostě, ano, to je jako, já nevím, k čemu bych to přirovnala, no prostě ten člověk je absolutně, může se i zbláznit, jo, z té nešťastné no, lásky. No to bude, takže, to chápu, no. Takže, no co jsem zjistila, mě to celé pomohlo, já jsem na tom dělala 3 roky, předtím ano. Rok jsem vlastně sbírala odvahu, jak to udělat, abych na to získala peníze. Takže jsem se pak přihlásila na ten doktorát, abych dostala grant a mohla i ty lidi zaplatit, kteří mi věnují ten čas a říkají mi prostě svoje know-how z hlediska jejich oboru. No na co jsem přišla, jakože ta láska má tolik podob a tolik variant, které nám třeba vůbec ještě nepřipadnou důležité, protože si je nedokážeme představit, ale v momentě, kdy je někdo popíše, tak už s nima dokážeme potom pracovat. Takže třeba sociolog Daniel Frinta mi řekl, že třeba jsou ptáci, kteří když zakládají rodinu, tak si zpívají. A já třeba teď, když slyším ptáky, tak hnedka si vzpomenu, tady na tuhle tu poučku zakládá rodina, nebo jo. A ptáci jsou prej hrozně žárliví. Prej. Jako to jsou právě různé druhy, do toho bych se nechtěla pouštět, já ale taky ne, já taky on třeba ne. Ten Daniel říkal, že některé samičky to mě strašně zaujalo, protože já jsem měla v té době jako krizi středního věku a on říkal některé ty samičky, myslím právě, že to bylo u těch ptáků, ty starší, že jsou víc ceněné než ty mladší, protože oni prokázali, že dokáží přežít, že jsou schopné. Počkejte, takže jsou víc atraktivní. Ty mladší ptáci, že ocenují. Jo, jo, ty ale starší samičky. Ale na to asi nejsou. Ne, na to jsou důkazy. Jo, to jako, a jak se to projevuje, no, že si jich vážejí, že odstrčí tu mladou holubici? No prostě, no oplodní radši tu starší, po třetí, po čtvrté. No takhle, jo, že jí oplodní. Jo, jo. No, tak on oplodní všechny, ne? Ne, on si taky vybírá. Jo. Já si myslím toho Daniela Frintu byste si měl taky pozvat. Úžasně, zajímavý člověk. No tak já mám ten pořad narvaný do konce roku od vás. Ne, fakt jako zajímavý. Ale